Takto na ráno to ideme bomby. Ale haló! Kam jdou? Na Ačko. Ještě, veľa. Nice. Jako, sorry, dal jsem samost. Nic se prostě. Shorty. To mi neříkejte, chlapi, že forsly, kámo. To jsou mrtky zbytečný. Daj si prosím tu čapicu novou offense, nedám si. Zjez mi kokot. Novou offense. Úplně všichni. A máte tam volu. Last player standing. Spike planted. Lepší, no. Tak jsem to dobře viděl. Jak nohy ty? Ne, drafil jsem ho. Jo? Jo. Nohy ty koko. Nohy. Nohy s Mekimi. Oni to backujú, backujú. On je dostal 3 hojpů. 3 kola posledně jsem dostal 3 hojpů. Ooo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 
Pičo. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Ale... Ja som na moje manervy, akoľko toto je neskutočné. První hra, no. Proste, bohužiaľ. Proste, ja si nezahrám. Není šanca. A Bčko je sečka. Sama. Nedúfam. Pojebaná hra, skurvená. Ja neviem, a mne chýba aj šťastie, ty kokot, tej hre pojebanej. Čo, však on pušol short! Ja to jebem proste, to nikto nepozerá mid proste. It was at this moment that he knew. He fucked up. Your duty is not over. No, bravo. Dobre. Dobre, jebe. Ale co děláte, ty kokot? Pičo, to je úlet, ty vole. Normálně. Jdou ti legenda. Last player standing. Kamo, chlapi, já nevím, co vám dělá, to je úlet prostě. Pět ve dva prostě. Hotovo. To vybove, no. Pičo, nebudu hodat. To, co jste udělal, to medu, to byl úlet. Prostě máte smutku, já nevím, a koukáte do smutku, oba. To jo! Reina na longu. Jebem ti heal! One enemy remaining. Oh no, to je piči, já to mrtám. Čo vole? Létajú sa kurva! Ten kokot! Proste najslabší pičus! Tadle hra, hoši, to je... Strašná. Ty krávo, to je normálně nejhorší. Hrozně smějte brečet, hrozně smějte brečet. Kámo, to je nejhorší hra, co jsme kdy hráli, podle mě, chlapi. Tohle je fakt otřes, kámo. Ty píčo, to je ústřelé. Krávo. Vás tam zabije týpej, který má 3-10, prostě, ty si rád double kill. Já do pryč, nechoďte za mnou, já nechci být s váma, když to bude. Já dobrý, já vám tu budem blízko. Máme loň prostě, klasika. The hunt begins. A ide. Skry sa, Tobo. Je tam, vole. Skry sa. Je tam, ty svine. Jaj! Ja to, ja za to! Počkáme, keď mi skončil úplne. Je tam ta svine. Moje.
Ačko open, vole. Bčko dva, pojď. Nikde pomoc, legenda, ty vole. Mám tam smoke, bohužel. Není to, byl jsem mám svičku, nemůžu vysnout. Marina. To. Tyš, prosím, chvilku. Všichni tři byli na Ačku. Ticho na vysílačke. Děkuji ho. Už chlape. Už jo. Zauti. Jasné. Dva, oba. Shadows traveling. Neskutečně, ty vole. My jsme koliko účka tam dali? 26? Jsou všechny snad. Together. We will bury them under their tent. Má někdo na drop? Jo, vole. I need this. My thanks. Prodej to. Na a požádej se o to, o Fantoma. No, toto keby jsme normálně že remizovali a vyhrali, tak čo ti jebe? Nevím, asi by som... To není šance, podle. Ne, běžte do piče, tady budu sám, běžte do prdele. Já jdem za Mamelundom. Tohle je taktika. Jste hovna, kámo, já tady půjdu sám. Aha, play. Tak nebudu, tak nechci to, ne, on tady hraje. Ne, on bude pikovat tady, mám velmi dát. Nesku! Go, Vačko. Proč ty dupes? Preskoč to. Pičo! No to. Klapy, to si nedějte prdel. Chod zomřeť rychlo, jdem ďalšiu! Jdem si objednat jedlo. Piču, počkej, držte hubu. Znaj kláč, kámo. Dobre.